Since I was little, I've always dreamed of becoming a writer. Byla nebyla jedna citlivá dívka jménem Izzy. Toužila se stát spisovatelkou, měla ráda přírodu a taky svou babču. Izzy si umí poradit, s tím psaním jí ovšem budete muset pomoct. V oživlých deníčkových pasážích pomůžete uvařit její mamce čaj, uklidit pokoj nebo posekat trávu a hlavně si utřídit myšlenky a vzpomínky. V částech, kdy píše knížku, si s ní pak skákačkově zaskotačíte. Lehounce ovlivníte její příběh a taky si doslova zakouzlíte se slovy. And sound. Hraní je to moc příjemné a bez debat vás vezme za srdíčko. Možná i slzička ukápne. Nesnad kvůli nadměrné obtížnosti, ale prostě proto, jak je to příjemně a citlivě napsané, udělané i ozvučené. Jasně, mohlo to být trošku delší, méně přímočaré a magických slůvek tu mělo být víc. Někoho by třeba mohla děsit i angličtina, ta ale naštěstí není extrémně košatá. A tak nic z toho není dostatečná výmluva proto, abyste si nechali uniknout tenhle něžně hravý výlet do fantazie jednoho skoro obyčejného děvčete. Určitě jste si všimli, že jsme na vás vykoukli úplně z nového kanálu. YouTube kanálu. No, ano, přesně tak, takže nezapomeňte odebírat. A zvoneček někde klikněte, oni to furt přehazujou. Tam. Máme nový web. Denně aktualizované novinky, archiv pozadu a další soutěže pro věrné diváky. Najdete ho na www.replaytv.cz.